Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a vítám vás všechny u zhrnutí květnových superhrdinských novinek. Už to určitě znáte, jako vždycky tady mám kupičku vlastně supráckých komiksů, které vyšly v češtině za poslední měsíc. Jo, znovu zrození hrdinů DC Marvelovky, DC komiksový komplety a jako bonus tentokrát i Peráka, což je český vlastně pokus o superhrdinský komiks. Všechno vám tady ideálně s co nejmenší porcí spoilerů ukážu, řeknu vám, o čem ten komiks tak jako ve stručnosti je a proč se mě líbil nebo nelíbil. S tím, že mu dám nějaký jako hodnotící verdikt, buď palec nahoru doporučuju, neutrální krčení rameny, že to je takový jako mech, anebo palec dolů, že se to fakt nepovedlo. Začnu tenhle měsíc třeba znovu zrozením a jako první tady mám Ligu spravedlnosti trojku od Briana Hitche s kresbou Fernanda Passeriniho. Což není moc dobrý komiks, řekněme si to na rovinu. Brian Hitch je kreslíř a většinou, když kreslíři začínají psát komiksy, tak ten výsledek není úplně ideální. Hitch docela chápe, že Liga spravedlnosti musí řešit ty největší průsery. A tak jako v každé té knížce vytváří jako mega hrozby, tentokrát se na scéně objevuje obrovský kovový svět, který míří k planetě Zemi a zjišťujeme, že tam je jakási tajemná síla, která je přesvědčená, že vývoj lidstva se díky existenci superhrdinů začal ubírat úplně špatným směrem a je potřeba to nějak napravit. A tak na různý body v čase vytváří takový jako podivný stroje, který mají co si udělat a Liga spravedlnosti to samozřejmě musí všechno zastavit. A protože těch strojů je hodně, tak se rozdělují a každý míří do nějaké jako jiné etapy, která je zrovna pro tu postavu překvapivě důležitá. Jo? Takže Flash se objevuje ve chvíli, kdy Flash dostává svoje schopnosti a poprvé se ten svět jakoby napojuje na zdroj rychlosti. Wonder Woman se ocitá v Antice, kdy tam jako bohové bojují proti Kronovi a je tam spousta jako takových cool scén. Nezní to vůbec blbě, ale tomu Hitchovi se to nedaří úplně udržet pohromadě. Takhle, on podle mě nepochopil, proč lidi čtou týmovky. Což není jenom problém Hitche, tenhle ten problém má poslední dobou hrozně moc autorů. Já si myslím, že lidi nechtějí vidět jako plejádu akčních scén a velkolepých mlátiček. Ale lidi čtou týmovky proto, že je zajímají postavy. Jo, říkal jsem to tady minule, Mezinárodní liga spravedlnosti. Tam to superhrdinský dění je relativně OK, ale ten komik stojí na postavách. Avengers od Rogera Sterna, to stejný. Uncanny X-Men od Claremonta, to stejný. Jo, já chci dobře napsané postavy, chci, aby mezi nima fungovaly vztahy a pak je mě vcelku jedno, co tam budou řešit. Jo, a tohleto jsou krásně nakreslené mlátičky s absolutně nulovýma charakterama. Tady v prvním sešitě dostane Liga docela klepec, takže si tam pak jako líže rány a povídá si mezi sebou a jsou tam takový spíš ty jako klišoidní fráze, jako musíme pracovat jako tým a nemůžeme mít jednotlivci, aby v zápětí v dalším sešitě se všichni rozprchli do těch svých časových jako období. A to je ten problém, když se ta postava objeví v nějaký té lokaci v tom čase, tak její charakter je tam, nebo ta scéna vypadá cool, ale vůbec se tam nepracuje s charakterem. Ten je na bodě nula, nijak se tam neposouvá a celý tady to cestování časem slouží jenom jako kulisa, aby tam mohly být hezký výbuchy a hezký scény. Jo, a mně je asi v celku jedno, že se Wonder Woman mlátí s Kronem a že Green Lanterni se objevují v nějaké jako dystopické budoucnosti, kde je hromada jiných jako postav, který používají to jejich světlo. Pokud to ty postavy nikam neposune, pokud tam nejsou zajímavé interakce a zajímavá práce s těma postavama, tak jako klidně můžou být na zelené louce a mydlit králíčky. To ten Hitch bohužel za tři knížky nepochopil. Už ten příběh je takhle relativně složitý, jo? Máme tam x postav, které jsou v x různých časových linkách. Máme tam hlavní záporáky bez časí, máme tam ještě dvě další skupinky, které sledují svoje vlastní cíly. A protože si Hitch myslí, že jako je to relativně přímočarý, tak ten příběh ještě zesložituje. A strašně divně, jako strašně divný tam jsou střihy. On vám třeba ty postavy hodí do těch časových rovin a pak až zpětně vám vysvětluje, jak to, že odcestovali někam dopryč a je v tom chaos. Nedrží to pohromadě, on to nezvládá. Nechápu, co v téhleté sérii dělal redaktor, protože by ho měl ideálně plesknout po prstech a říct mu, hele, jako uklidni se, uklidni svoje ego a piš normální superhrdinský komiks.
a nefunguje to. Jo? Tohle, takhle podle mě vypadá dneska špatný mainstream. Vezmeme ty největší hrdiny, dáme tam výbuchy, dáme tam akční scény, dáme tam mlátičky a čtenář bude spokojený. Ne, pokud tam chybí to nejdůležitější, ty postavy, tak čtenář spokojený nebude. Takže palec dolů, začínáme negativně. Jdeme dál, mám tady dvojku Aquamana, Blackmantova pomsta, kterou opět píše Dan Abnett a je to přímý pokračování jedničky, takže pokud jste tu nečetli, tak tímhletím rozhodně nezačínejte. Záporák Blackmanta se dostal do čela organizace NEMO a chystá se rozpoutat válku mezi Spojenými státy a Atlantidou. A zatímco Amerika do té války jako klidně půjde, protože je relativně paranoidní a jde chránit svoje zájmy, tak Aquaman se snaží udělat všechno pro to, aby zachoval mír. A jak jsem z toho prvního dílu byl takový lehce rozpačitý a byla tam spousta scén, která mi nedávala úplně smysl a vadilo mi neustálý střídání kreslířů, tak tohle to je prosím vás fakt jako super. Za 3 kila tady dostanete solidní špalek, je tady hromada sešitů, není to tak klasický paperback, který bych měl 6, ale je tady snad jako 8 nebo 9, takže dostanete hromadu čtení a je to fakt dobrý. Tady je přesně ten rozdíl oproti té lize. Abnett chápe, že komik stáhnou charaktery. Takže tady máme dějovou linku kolem Aquamana, dějovou linku kolem Mary. Obě se krásně rozvíjí. V obou případech naprosto chápete, proč ty postavy dělají to, co dělají a že jsou schopni obětovat všechno těm svým cílům. A je to zároveň takový jako hezký mix politického dramatu, superhrdinské akce, kdy třeba začíná to klasickou mlátičkou, kdy ti záporáci na ně vyšlou něco na způsob Halka, který prostě jde Atlantidou a všechno ničí a atlantská armáda se s ním jako užije hodně legrace. A je to napínavý, neustále se vlastně zvyšují sázky, to napětí mezi oběma státy graduje, Aquaman dělá všechno, co může, aby to zachránil, jo, má tam problémy se záporáky, má tam problémy s Amerikou, má tam problémy s politickou situací uvnitř Atlantidy, protože ho spousta lidí nebere a je to fakt strašně dobrý, jo. Takhle má vypadat podle mě kvalitní mainstream, vytěžuje z toho Aquamana maximum, co to jde, využívá tu jeho roli vládce Atlantidy, je to krásně nakreslený, když se na téhle knížce vlastně střídá několik výtvarníků, tak tady nejsou takový ty skoky ve stylu, který mě vadili na prvním dílu a doporučuji všema 10. Jo, tohle to je za 3 kila super. A ani ne za 3 kila, kdyby dostalo 5 kilo, tak je to furt jako fakt super kvalitní komiks a Aquaman dokazuje, že není trubka, ale že rules. Pak tady mám DC komplety, které jsou lehce jako paradoxní, protože tady máme Bažináče od Alana Moora a potom 3 knížky od Jeffa Jonesa. Nechápu, proč se to takhle sešlo, ale z nějakých důvodů jsou na tohle scénáristu v DC kompletu ujetí, už od něho vyšla jako hromada věcí, ale nepředbíhejme, Bažináč 2. Asi vás to nepřekvapí, že jo, v jednom z minulých dílů superhrdinských novinek jsem chválil 1 a ta 2 je ještě o x levelu vejš. Tady Alan Moore už se nemusí zabírat tím, že představuje postavy, už víme, kdo je Bažináč, už víme, kdo je Abby, a od začátku můžeš šlápnout na plyn a budovat ty svoje zápletky, které jsou v téhle knížce takový jako hodně rozvětvený a hodně různorodý. Jo. Začíná to klasickým hororem, kde v tom městečku kolem Bažiny se začínají objevovat mrtví a začínají tam dělat bugr. Nečekejte žádnou zombie apokalypsu, tady je to mnohem znepokojující, ti mrtví vlastně se snaží zapadnout do těch svých bývalých životů a nejsou to úplně jako hezcí mrtví typu vaše maminka, ale jsou to mrtví typu sériový vrah. Takže lezou z hrobů, chtějí opět zabíjet, vytváří iluze, abyste v nich ty mrtvoly neviděli a je to perfektní. Ten komiks vlastně vás neustále bude překvapovat tím, co Alan Moore vymýšlí. Krásně se tady ukazuje, že i když relativně začíná a pracuje s Bčkovou postavou, tak je to pan scénarista, který ví, co má dělat. Takže ten úvodní horor je fakt jako skvělej. Na začátku to pracuje s takovým tím neklidem, s takovou tou hrůzou, ani ne proto, že by stál někde za rohem vrah s motorovou pilou, ale že vám tam stejně jako v prvním dílu ukazuje, já nevím, hemis a jak po někom lezou mouchy a jak krásná žena je ve společnosti rozpadajících se mrtvol a neví o tom. A do toho tam pak jako přijde ten bažináč, který to musí vyřešit. No a pak jako v dalších knížkách v dalších sešitech s tou sérií pracuje úplně jinak. Máme tam pak příběh o tom, jak bažináč musí sestoupit do pekla, které je dělané ve stylu božské komedie, kde vlastně v každé úrovni pekla má svého průvodce, prochází tím spodsvětím
a potkává tam různý jako jiný DC postavy a je to strašně zajímavý vidět jako Moorovu vizi pekla. Potom tam má velkou poctu komiksové série Pogo od Waltera Kellyho. Potom tam má úplně úžasný milostný sešit, kterým tam knížka končí. To je jako fakt nádherná ukázka toho, co komiks jako médium zvládá. Tam se budete rozplývat. A je škoda, že jako je to podřízený tomu 80-kovému stylu a té kresbě Bizeta, která, jak jsem říkal minule, místy je OK, místy je taková lehce podprůměrná. Prostě myslím si, že kdyby ten komiks jako vycházel dneska, využíval prostě všechny ty vyprávěcí postupy na maximum, tak je to úplně jako komiksový orgasmus. Takhle je to jenom jako strašně, strašně dobrý. Tohleto je fakt skvělá věc, pokud jste Bažináče nečetli, tak doporučuji, je to super nízký komiks pro dospělý. Říkám, na téhleté knížce můžete krásně vidět, jak je to mix žánrů. Je tady horor, je tady romantika, je tady taková komedie, nebo já nevím, jak nazvat ten příběh s tím Pogem, ale není to úplně komedie, je to tragédie, je to v prvé řadě prostě obrovská podsta téhleté komiksové klasice, která v sobě skrývá prvky jak komedie, tak hororu, tak tragédie, no asi takhle. Prostě Alan Moore ve své ne nejlepší formě, ale v prvotřídní formě je to boží. Jo, jak jsem byl nadšený z jedničky, tohle je ještě prostě o mnoho levelů hejš. Pokud se vám Bažináč bude líbit tak jako mě, tak další díly už v DC Comicsovém kompletu nevídou, ale tuhle tu sérii si můžete komplet koupit u BB Artu, vyšly tam zbývající díly. Relativně nedávno byly ve slevě v Comics Pointu, nevím, jestli to ještě platí. Můžete se každopádně mrknout na jejich web a doporučuji, protože dál je to takový víc jako Lovecraftovský, víc hororovější, objevuje se tam Konstantin a prostě ta série je mega. Takže tady jasný doporučení a řekněme si to hnedka, tenhle ten Bažináč je o mnoho, mnoho levelů bejš než všechno, o čem tady budu tenhle ten měsíc mluvit. Jo, to je prostě úplně jiná liga. Všechny ostatní komiksy jsou takový ten jako pohodovej mainstream, dobře, superhrdina se porube se záporákem, i když je tam ten Aquaman, který řeší hromadu jiných vedlejších linek a hromadu témat, tak je to furt, řekněme, klasická pláštěnka, byť nadprůměrně udělaná. A jdeme na ty tři věci od Jeffa Jonese, který jsou hodně různorodý. Čiže mám tady Green Lanterna, Supermana a Teen Titans. I když to jsou úplně jiný série a řekněme komiksy s trochu jinou cílovkou, tak jde na nich i hodně vidět to, že Jones dělá ty samé chyby nebo furt píše podobným stylem, který mě v mnoha ohledech vadí, ale dostanu se k tomu. Začínáme Green Lanternem Hledaný Hal Jordan, což je přímý pokračování knížky Green Lantern, Pomsta Green Lanternu, která vyšla u BB Artu, ale myslím si, že když nebudete znát ty předchozí díly, tak se tak jako úplně nic nestane. Protože to na ně nějak extra jako nenavazuje. Že jo, Jeff Jones, pokud to nevíte, tak když začal psát Green Lanterna, tak z té série udělal jako obrovský DCčkovský hit. Udělal z něho vlastně čtvrtý pilíř DCčka vedle Batmana, Supermana, Wonder Woman. Jo, Lanterni tehdy dostali x komiksových sérií, zaplítali se to obrovských jako galaktických bitev a lidi to žrali. A to všechno díky němu. A on prostě začal budovat obrovský epický sci-fi příběh, kde vám ukáže, že není jenom jako zelená lucerna, ale že celý barevný spektrum tady vlastně postupně představuje žlutý a růžový světýlka a rozvíjí ten svůj příběh. No a to je ten problém, jako tohle fakt není komiks vhodný pro komiksový komplet. Protože tohle je taková jako předehra před něčím větším a jsou tady věci, které úplně český čtenář jako neocení, protože Jones vychází hodně z Lanternovy minulosti. Jo, tam se často objevovala třeba v 60. letech postava Star Sapphire, taková jako entita, která posedla tu jeho přítelkyni Carol Ferrisovou, která se tam snažila ovládnout svět a dělat zlo, tak on si bere tady ty naivní prvky, podobně jako třeba Morrison, a modernizuje je, říká, hele, tak jo, tak máme zelený světlo a vedle něho je růžový a tam jsou nějaký zamařani, který vlastně šíří lásku a jdou po úplně jiné emoci než ti Green Lanterni. Jako je to takhle dobrý, mě to bavilo, ale chápu, že český čtenář, který je odkázaný jenom na ty komplety, to nedocení. Vlastně druhá půlka té knížky je zaměřená tady na ty barevné světýlka a právě na to budování toho příběhu k něčemu většímu, což pak vyvrcholí jednak v Sinestro Corps War a podruhé v Blackest Night,
což v zahraničí tyhle ty věci vychází jako k předplatnému, tady se jich nedočkáme. V první části pak jako Hal, je tam takový jako zvláštní příběh, kdy Hal Jordan byl zajatý teroristama společně s dalšíma lidma z letectva, zrovna se nevzal svůj prsten a trpí výčitkama svědomí. Jo, to je ten podtitul Hledaný, kde zároveň po něm jdou jako mezigalaktičtí lovci. A to je jako hodně solidní akčňák, je to výborně nakreslený Evanem Ricem. Je to komiks, který jsem si hodně užíval. Můžete tam mít pocit, že vám něco chybí, že neznáte úplně všechno, co byste jako znát měli, ale jako nebojte, chytnete se tam, je to krásně nakreslená lanterní akce. Takže ta první půlka je super, v té druhé půlce už to místy skřípe, protože český čtenář nezná to, co by měl znát. Ale za mě je to jako kvalitní komiks, jako já jsem tomu dal nějaký, jako myslím, 3 hvězdičky. Má to svoje mouchy, ale je to jako hezky nakreslený mainstream. A je to tak jako někde na půli cesty mezi tím jako doporučuju a tím krčením rameny. Jo, že pokud máte rádi Green Lanterna, tak vás to bude bavit a doporučím vám to. Pokud vám tahle postava nějaký moc jako neříká a chtěli byste ji poznat, tak asi si kupte to tajemství původu, který vyšlo na začátku a tohle jako nechte ležet v regálu, protože z toho budete hodně zmatení. Jo. Takže asi takhle. Jo, jako není to špatný, ale pokud to mám hodnotit čistě z kontextu českého trhu, tak není to úplně ideál. No, potom tady mám Supermana, Legii, Superhrdinu. To dělal Geoff Johns s Gary Frankem, stejný tým, který dělal zase Utajený počátek, ten supermanovský origin. A hele, řekněme to tady rovnou na rovinu, já jsem vůči téhle knížce trošku zaujatej, protože Legie superhrdinů, to znamená tým supráků z 31. století, který je naprosto udělaný ze Supermana, považuje ho za vlastně nejlepšího člověka, co kdy žil. A na jeho odkazu stojí celá společnost budoucnosti, mi přišel vždycky jako hrozně pitomej. No a jak pak přišla v polovině 80. let krize, tak Legii superhrdinů, která měla vlastní série, resetovala a v tom moderním DCčku se objevovala velmi, velmi sporadicky. No a tady se jako konečně nastupuje na scénu v plné parádě a Jones to píše jako takový milostný dopis tomuto týmu. Pokud na to kouká nějaký fanoušek Legie superhrdinů, který má načtený ty její série, věřím, že pro něho to bude jako naprosto srdcová záležitost a dá tomu 5/5. Mně to bohužel jako nebavilo, protože pokud nemáte k té Legii superhrdinů vlastně vztah, tak ten komiks nefunguje. Nebo jako funguje, ale drhne. Západka přitom není vůbec špatná a Jones tady přichází jako fakt s výborným námětem, kdy Superman se dostane do budoucnosti, do časů té Legie, kde by měla být utopická společnost, na Zemi by měli žít mimozemšťané, a najednou zjišťuje, že to je všechno úplně v troskách a že nastal hrozný průser. Protože k moci se dostali populisti, vzali tady ten Supermanův mýtus a otočili ho o 80 stupňů. A najednou jako z člověka, který se byl za pravdu a spravedlnost a za mír a mezivesmírný porozumění, udělali jako nacionalistu. A to je fakt boží námět, který je aktuální i dneska. Jenže Jones prostě naťukne něco, co je super, a pak ten příběh začne ubírat úplně jiným směrem. Začnou se tam objevovat ty postavy z té Legie, které jsou mimo zákon, protože o ně současný politický nastavení nestojí. A probíhá to přesně tím stylem, že se tam objeví 3 postavy, něco se udělá, objeví se tam další 2 postavy, pak zase další 2 postavy, pak skupinka záporáků, pak další 3 postavy a prostě Jones jako chrlí jednoho člena té Legie za druhou a ve výsledku vy pak nemáte šanci si k nikomu z nich utvořit nějaký vztah. Já jsem to četl tak před týdnem a druhý den po dočtení už jsem vlastně si nepamatoval jedinou postavu z té knížky, kromě Brainiaca 5. A to je špatně. Jo, tady méně je někdy více a jak se ten Jones tam snaží narvat úplně všechno, aby udělal radost těm fanouškům, tak běžný čtenář z toho bude hodně zmatený. Navíc je tam spousta dějových linek, které jsou naťuknutý a nejsou nijak dořešený. Patrně se to odehraje v nějakých jiných komiksech, ale jako tady to úplně tak nefunguje. A nesedí mi ani ten závěr, nebo je tam spousta postav a spousta záporáků, který jejich motivace nedávají úplně smysl. Máme tam prostě, já asi nechci spoilovat, ale možná na to narazíte sami, jo, ale určitý rozhodnutí, co udělá ta Legie a co udělají záporáci, mi prostě přijdou hrozně přitažený za vlasy. A
na to, jak to začínalo krásným politickým problémem, tak ho Jones řeší tím jako hloupým stylem, že vlastně dáme podržce záporákům a najednou je všechno vyřešený, najednou máme zase sluníčkovou společnost, což tak samozřejmě nefunguje. Ale ten komiks už se těmi důsledky nezabývá a moc mě to nebralo. Kresba Garyho Franka, on má ten svůj jako specifický styl, který je jako v pohodě, ale strašně se mně nelíbily jako ženský postavy. Je třeba scéna, kdy je, jako je mladý superboj bez mobilu, navštíví ho tři členové té legie, je mezi nima ženská, jako první myšlenka mladýho superboje, jestli má přítele, asi mu to trošku jako hučí v kalhotách, ale když tak jako koukáte na tu postavu Garyho Franka, tak ona vypadá trošku jako mužatka, no? Takže úplně to asi není jako žena mých snů, no? Že za mě jako, já nevím, promarněný potenciál, no. Pokud nejste fakt jako extra fandové legie, tak to není dobrý a já tomu dávám palec dolů. A přejdu na Titány, budoucnost je teď, což je komik, který má úplně ty stejné problémy. Zase Geoff Johns přichází se zajímavou zápletkou, ale trpí to tím, že méně je někdy více. Jsou tady dva příběhy, v tom prvním se Titáni dostanou do budoucnosti, o pár let jako skočí dopředu a potkávají tam svoje budoucí verze. A zjišťují, že ty budoucí verze už nejsou takový ty jako sluníčkovští hrdinové, kteří by chtěli všem pomáhat a chránit celý svět, ale že prostě se světem se něco stalo a oni hold museli jako přijmout nějaký neúplně košer rozhodnutí. Což je úplně super. Jako jaký lepší námět můžete mít pro komiks, kde jsou v hlavní roli teenageři, než jakoby střet s reálním světem a kdy vezmete ten jejich jako naivní idealismus a necháte ho čelit kruté realitě. Navíc ještě kruté realitě zosobněné jejich budoucíma já, to je tak boží nápad. A zase ho ten Jones zredukuje jenom do toho, že máme tam nějaký jako teda zlo a nějaký to dobro a vyřešíme to tím, že si ty postavy dají podržce. Je to hrozná škoda to takhle zahodit, protože na tom by se dal vystavit fakt jako skvělý příběh, ale ty postavy by z něho logicky museli odejít úplně otřesený a úplně by se jim museli změnit hodnoty, no, což se jako Jones v tom mainstreamu nedovolí, takže pokud jste vy sešli vy budoucí verze z té cesty spravedlnosti, tak je to špatně a my vás musíme pomstit a je tam vlastně i nějaký zase dobrý tým v té budoucnosti a padá to do toho průměru, je to fakt hrozná škoda. V druhé části se tam pak objevuje Dr. Light. Jones tady vychází z událostí v Identity Crisis, kdy Liga spravedlnosti vymila záporákovi jménem Dr. Light paměť a z hrozivýho padoucha udělala úplnýho trapáka, který byl všem pro smích. No a teďka se mu ta paměť vrátila, dostal zpátky ty svoje schopnosti a je rozhodnutý si pomstit. A tohle funguje jako taková jako dobrá superhrdinská akce, jeho efekt na scénu je jeho souboj s titánama má grády. Ten padouch jako opravdu cítíte, že je mocný, že převyšuje ty hrdiny a těšíte se, jakým způsobem ho oni porazí nebo co udělají, jak se vyrovnají tady s tou zradou těch svých mentorů. A zase je to vyřešený úplně tím nejstupidnějším způsobem, který celý ten slibný koncept zabíjí. No. Takže jako mladí titáni budoucnost je teď je za mě strašně promarněný potenciál. Je to za mě takový ten typický komiks neurazí, nenatchne, kdy máme supráky, který se tam s někým pomlátí a je to OK. Jsem tam nějaká jako práce s charakterama, tady je, ale jí hrozně málo a za dva dny nebudete vědět, co jste četli. No. Ale jako průšvih to úplně není. To, co tady Jones vypráví, tak to funguje. Jenom jako fakt z toho mám pocit, že by z těch příběhů šlo být třískat mnohem, mnohem víc. Takže tady jako rozpačité krčení rameny. A z těch tří Jonesovských dílů nejsem fakt jako úplně extra nadšenej. Jo, tohle to je průměr, tohle to je fakt jako nepovedený, pokud nejste extra fanoušci legie. A tohle to je zase průměr, který jako nefunguje v tom kontextu, nefunguje pokud nečtete celý ten run těch lanternů. No. Jdeme na Marvel, dost bylo DCčka. A v Marvelu tady mám Deadpoola, teda Spidermana Deadpoola, týmovku, třetí díl jménem Pavučinka. Hele, s touhle sérií je to trošku zvláštní, protože trojka přímo navazuje na jedničku. Opět se tady vrací tvůrčí duo Joe Kelly, Ed McGuinness. A pokud vám přišlo, že ta jednička končila tak jako zvláštní a dvojka na ní vlastně vůbec nějak nenavazuje, tak je to proto, že dvojka byla výplňovka. Ve dvojce vyšly speciály, které dělali nějaký hostující scénáristi, hostující kreslíři. Pokud byste nečetli dvojku, vůbec nic nestane, ale jedničku vám jako doporučuju. Joe Kelly tu sérii píše
Já mám pocit, že jako dělá radost všem faninkám, kteří šipují Deadpoola a Spidermana. Že jo? V té jedničce na to hodně pomrkával, měli jsme tam vlastně tu jejich bromance, měli jsme tam i scény, kde třeba jako tancujou ve striptýzovým baru. A tady jde ještě dál a říká si, co by se stalo, kdyby měli Spiderman s Deadpoolem dítě. Teď vás nechci vyděsit, nejde tam k žádnému jako homo vztahu, ale máme tady záporáka, který vytvoří klon jménem Pavučinka, který je vytvořený z DNA obou hrdinů, je hrozně mocný, začne tam dělat bordel a Spider-Man s Deadpoolem ho musí zastavit. Super nápad za mě, krásně se tady můžeme vyřádit na té fanfikci a mohla by to být dobrá parodie. Jenže nechápu, co se stalo, fakt nechápu, co se stalo, protože Joe'a Kellyho mám hrozně rád, ale tenhle ten komiks je strašný průser a fakt jsem se hodně nutil do toho, aby ho dočetl. Je to špatně ze strašně moc důvodů. Zaprvé je to špatně kvůli tomu vztahu. Když jste si vzali tu první knížku, tak to začínalo tak, že Spider-Man s Deadpoolem se úplně nemusí. Protože každý vyznává nějaký hodnoty a hledali si k sobě cestu. A ta jejich charakterizace byla napsána naprosto skvěle. Ten vztah se vyvíjel, byste chápali proč, byste tam viděli tu motivaci ze strany Spider-Mana, viděli jste tam motivaci ze strany Deadpoola a strašně mě to bavilo. Tady ten vztah už je v tom bodu, že jsou kamarádi a nikam se neposunuje. Takže tahle dynamika se vytrácí a je to relativně na stejné rovině. No, na stejné rovině. Kazí to problém číslo 2 a tím je Spider-Man. Z nějakého důvodu, když se Spider-Man vrátil z podsvětí, odkazuju na první díl, tak se mu proměnil žebříček hodnot a je takový jako mnohem drsnější a ten problém s pavučinkou by chtěl ideálně řešit tím, že ji zabije. Což jako nedává smysl, že Spider-Man je tady totálně out of character. Ten komik s tím jako jakž takž pracuje, jo? Že Deadpool ví, že Spider-Man sešel na šikmou plochu a snaží se ho vrátit zpátky, ale i když to ten komik zví, tak to prostě nedává smysl. Jo, já fakt odmítám přijmout, že Spider-Man, který si prošel Carnagem, Green Goblinem, Smrtí Gwen, tolika životníma pruserama, najednou z nějakého úplně random důvodu, který Joe Kelly ani nerozpracuje, začne mít chuť vraždit. To je fakt jako hloupý. A kdyby to tam bylo na jeden sešit, tak to chápu, ale tady celou knížku čtete Spider-Mana, který se chová jako retard a je vám odporný. A nevím, ten prostě krásný vztah je pryč. Pak tady máme pavučinku, což je Mary Sue postava. Máme tady jako scény, které nedávají úplně smysl z hlediska toho, jak jsou nakreslený. Fakt je tam několik momentů, kdy jsem se jako ten komiks vracel jsem se, četl jsem si to několikrát a nechápal jsem, co se tam děje, protože ta kresba je docela chaotická. A to McGuinness fakt kreslí dobře. Kreslí úplně tím super mainstreamovým stylem, jo? Že Spider-Man s Deadpoolem vypadají fakt jako krásně. Je tam dobře udělaná akce, ale na několika momentech se fakt jako netušil, co mě ten Joe Kelly chce říct. A pak je tu humor, který není dobrý. Je to šíleně ukecený. Na každý stránce máte hromadu dialogových bublin, kdy jako Spider-Man s Deadpoolem se snaží být strašně cool, ale nejsou cool. A to je to největší utrpení. Když čtete jako hromadu vtipů a třeba z 10 je vtipnej jeden a vytrpíte. Jo, snaží se tady mluvit jako hustě, kruto, přísně. A já mám pocit, že ten komiks je asi cílený na teenagery, nebo prostě na někoho úplně jiného než já. A bylo mi trapný to číst a nemůže za to překlad, protože je to takhle dělaný i v angličtině. A fakt jsem měl chuť to v půlce odhodit. No. Jako netuším, co se stalo. První díl byl skvělej, ale tohle to je velký palec dolů. OK, to bylo fakt hodně špatný. Pojďme si něčím spravit náladu. Hele, druhý Thanos, Deodato, Lemire, to musí být super. Počkat, to nekreslil Deodato jako v prvním dílu. Peralta? Kdo to sakra je? Druhý Thanos. Je to zakončení toho příběhu, takže pokud jste četli jedničku, pravděpodobně si dvojku koupíte, protože tady se celý příběh uzavírá. Thanos je stražený na kolena, přežívá v úplně strašných podmínkách a najednou mu na dveře zaklepe parta, která ho chtěla v jedničce zabít. Řekne mu, hele Thanosi, v galaxii je větší průser, pojď, musíme to napravit. Nedává to smysl, protože stejně tak jako mohli zaletět na tam za Avengerama a byli by na tom líp, ale dobře. Berou Thanose, potřebují mu vrátit schopnosti a potřebují porazit záporáka. Všechno, co bylo super na prvním dílu, tady není.
Nejsou tady takový ty reportážní prostřehy, kdy jednotlivý postavy jasně popisovaly své zkušenosti. Nejsou tady epický mlátičky, jako když se Thanos mlátil s císařskou gardou nebo hledal lék na tu svoji nemoc. Jo, furt je to zábavný, furt je to dobře udělaný, furt je ten Thanos jako drsňák a dává vám to všechno, co od komiksu s Thanosem chcete, ale když to srovnáte s tím prvním dílem, tak to padá. Jo, jde to i hodně vidět na té kresbě, kdy zatímco ten Deodato si s tím vyhrával, měl tam ty svoje štverce, měl tam ten svůj unikátní styl, tak tady to je, nebo Peralta má fakt jako úplně takový ten tuctovej, mainstreamovej styl, který není špatný, neberte mě jako za slovo, kdybych celá série byla dělána takhle, tak je to v pohodě, ale ve srovnání s tou jedničkou je to prostě o mnoho úrovní níž. A taky mi tady vadí, jak Lemire pojímá a píše smrtku. Což Mudlovi bude úplně ukradený. Já mám Thanose hodně nadšenýho od Starlina a ta smrtka je tady šíleně out of character. Takhle by se ta postava neměla chovat. Nedává to smysl, to, o co se tady snaží. Ale jinak je to OK. Je to za mě takový jako průměrný komiks, ale dávám mu palec nahoru, jako doporučuji to, pokud se vám líbila ta jednička, tohle vás bavit bude. Patrně tam nebudete mít takový problémy, který s tím mám já. Furt to funguje jako velká galaktická rubačka. Takhle ano, tohle je velká galaktická rubačka. Tady mizí scény, které úplně jako budují nějak... Jo, ne zmizí, furt je dost scén, který pracují s Thanosovým charakterem. To se musí jako Lemirovi nechat, že tu postavu někam posouvá. Ale říkám, zatímco ta jednička strašně byla taková jako hrozně pečlivá a furt tam jako vršila nový a nový věci, které se vám snažili vyrazit dech, tak tady tohle od začátku nastupuje na nějakou jednu kolej a poté to jede až do konce. No, což mě trošku mrzí, ale jako furt je to dobrý a furt vám to doporučuju a furt je to jako jedna z nejlepších tady z těch moderních Marvelovek, co u kraváku vychází. Jo, takže palec nahoru, i přes ty problémy si to jako doporučení fakt zaslouží a Lemirovi ten Thanos sedl. To by bylo Marvel a DCčko a ještě než se s váma rozloučím, tak se pojďme podívat na to, jak supráky dělají u nás. Mám tady Péráka v oku budoucnosti od Petra Kopla, který to nakreslil, a Petra Macka, který to napsal. Stejný tvůrčí duo stálo za Dechberoucím zázrakem, což byl takový jako první pokus o českou superhrdinskou sešitovku. Hodně to bylo inspirovaný Marvelovkama stříbrního věku. A i když to mělo jako hodně chyb a autoři spoustu věcí tak jako ladili za pochodu, tak já jsem tomu fandil a docela se mi to líbilo. Každopádně před Pérákem jako nebudu přivírat oči, protože už to tady vychází jako regulární knížka, navíc jako fakt v krásném zpracování, má to zvětšený formát, má to pevnou vazbu, má to bonusy, takže výprava se krvi povedla na jedničku. Bohužel u toho obsahu jde vidět, že se autoři úplně jako z toho zázraka nepoučili a ty chyby, které byly tam, tak jsou i tady. Postava Péráka se objevila, že v zázrakovi byl to takový jako český kapitán Amerika v úvozovkách, takový jako drsňák, který tam hláškoval, neměl problém jako skidlit, protože má zkušenosti z války. A logicky se nabízí jako dobrý válečný dobrodružství, že jo? Ostatně máme třeba v Hellboyovi Humra Jonesa, máme už toho kapitána Ameriku a nácci jsou strašně vděčný protivník. Petr Macek strašně neví, co tím komiksem chce vyprávět. Nebo ještě takhle, než se vrhnul do pitvání toho děje, tak se sluší říct, že on vycházel původně v časopisu ABC. V tom ABčku vám vždycky vyjde jenom pár stránek. Díky tomu ty stránky musí být nahuštěný dějem, tím pádem jako odpadá nějaký budování atmosféry, odpadají stránky, kde se vlastně nic neděje, protože to si tam ty autoři nemůžou dovolit. A je to i díky tomu ABčku cílený na mladší čtenáře, no. Proč si myslím, že se to úplně nepovedlo? Obrovský problém je tady opět v charakterech a hlavně v tom Pérákovi. On fungoval v tom zázrakovi, kdy byl vedlejší postava, občas tam zahláškoval, tam se hodil. Ale nemůžete mít hlavní roli postavu, která jenom hláškuje. Jo, tam není žádný moment, kdybyste se s ním nějak měli možnost totožnit a fandit mu. Macek asi předpokládá s tím, že pokud někdo bojuje proti náckům, tak automaticky je to ten good guy a tím je všechno vyřešený, ale ne. Když jako v začátku bojuje proti žiletkářovi, proti své jakoby nemezis a jejich rozhovor probíhá akorát tím stylem, že Pérák tam má furt jako trapný narážky na to, že on nemá nos a dělá si z toho legraci a pak si dělá legraci z toho, že on má jako plášť a Pérák nenosí plášť, tak
Je tam akce, ale tu postavu to nikam neposune. A tímhletím stylem to jede celý komiks a ty postavy prostě strašně nefungují. A za druhé si ten komiks úplně nedokáže vybrat, jestli chce být jako vážný akční příběh, když tam má ty nácky, nebo jestli chce tvořit grotesku. A tyhle ty dvě pojetí se tam strašně třískají. Neřekl jsem, o čem to je. Perak je díky určitým událostem donucený spolupracovat s nacistama a hledají ostatky kněžny Libuše, který by měli propučit schopnost jako vidět do budoucnosti. Což je fajn, líbí se mi, že to využívá tady jako českou minulost a nabízí se dobrodružný příběh ve stylu Indiana Jonesa. Jenže jsou tam prostě scény, kde třeba nacista má rýmu a volá na vedení, že mají vypálit Libice, protože tam je odboj a on si to, nacista druhej si to špatně zapíše a vypálí Lidice a má to být asi jakože vtipný. A pak tam máme nacistu, který je zbabilec a schová se do skříně, když uslyší střelbu. A pak tam zase máme vlastně vážný scény, kde nacisti zabijí někoho blízkého a střílejí po odbojářích a tohle strašně nejde dohromady. Jo, mně se to při tom čtení strašně rozpadalo, nevěděl jsem, co teda vlastně čtu za žánr. A asi to teda mělo být jako vážný akční příběh, ale tady ty vtípky to strašně podkopávají. Nemluvím teďka o humoru, který tam dává Petr Koppel, to znamená nějaký ty jako skrytý vtípky, easter eggy, narážky na slavní superhrdinský komiksy, to tam funguje super, protože to ten děj neruší. Další problém je taky v tom abíčkovském formátu, že spousta scén musí být strašně uspěchaná a působí hrozně hloupě. Je tam třeba takový jako pokus o romance, kdy se Perak s někým seznámí a pak je to nějak využitý, kdyby tam tohleto scénu vůbec jako nedali a jenom pak jako pracovali s tím, že nacisti se nějak dostali k jeho rodině, funguje to mnohem líp, než to udělat uspěchaně a tím stylem, že představíte postavu a čtenář si k ní nevybuduje žádný vztah a je mu vlastně hrozně lhostejná a ani nevidíte, že by Perákovi na ní nějak záleželo. Takže nevím, já jsem s Oka budoucnosti hodně zklamaný. Je to prostě úplně, má to úplně ty stejný problémy jako ten zázrak, no. Jako by si řekli autoři, že jim to fungovalo, tak to znovu zopakují. A díky tomu nacistickému prostředí fakt ten pokus o ten humor a o tu odlehčenost se hodně tříská s tou vážností té války. Jsou tam dobrý nápady, jsou tam dobrý momenty, závěr třeba, když se vstupují do jakoby hrobky knižny Libuše, tak je fajn, líbilo se mi to vyvrcholení, ale podráží mu nohy strašně moc věcí. Jo, taky tam pak Perák třeba sejde pod hrad a přečte si na nástěnce určitou informaci, vůbec nedává smysl, že by tam ta informace byla. Je to strašná deus ex machina. Kresba Petra Koppla je většinou v pohodě, jo, zvládá moderní panelování, zvládá lettering, dělá na tom komiksu strašně moc, jde to tam vidět. Jak nedělá komiks s tím svým typickým cartooningem, což je třeba Morgana a Morgavsa nebo tího Sherlocky, a snaží se o něco vážnějšího, tak se mu to občas rozjede. Koukněte tady na toho Peráka, který je dělaný hodně jednoduše, a koukněte tady na toho Peráka, který je víc prokreslený, je tam šrafování, je tam snaha o práci s atmosférou. Myslím si, že by si měl vybrat jednu linku a tu držet. Jo, jako samozřejmě je to pár panelů, kde mu to jako ujede, ale hrozně vás to jako vytrhne z toho čtení, protože to bije do očí. No. Takže ani Peráka teda bohužel jako nedoporučuju. No. To by byly květnový novinky. Nejsem v těch supráckých komiksů, co minulý měsíc vyšly, moc nadšenej. Komiks měsíce, jak jste asi pochopili, je Bažináč, protože ten je boží. Je to Alan Moore, to moc jinak nedopadnout nemohlo. Doporučuji vám i toho Aquamena, který se fakt povedl, ale jinak teda jako průměr nebo až bída, no. Doufám, že už tady dlouho nebudu mít tolik komiksů, kterým jsem dával palec dolů. Dejte vědět, co se líbilo vám, já se budu těšit zase příště. Můžete mě podpořit na Patreonu, pokud se vám blin líbí a komiksu zdar.